Extra třída, to je Ant-Man, Ant, -Man. Ant -Man je horší průměr Spider-Man je horší průměr Jo jo jo, to tak nějak sedí Ale tady z toho Guardians mě bavili určitě nej... Počkej, jo to jsou druhý Guardians Hm, druhý Guardians nebo první Ant-Man Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy Jsem našel tuhle stránku, kde se dají dělat tier listy Oh yeah. a Většinou už je to tak trochu předpřipravená Jeden, který určitě potěší Algernona, protože z toho bude mít super clickbait, jsou všechny Marvel filmy. Takže tady můžeme udělat tier list všech Marvel filmů. S. A. B. Takže ABC, to je mně moc složitý. D. E. Marvel filmy tier list. Tak, jdeme na to. Čili, hm, myslím, že nejjednodušší bude začít od těch úplně nejhorších. Berme v potaz, že tyhle to jsou jenom Marvel filmy. Řekl bych, že všechny tyhle filmy, kromě tak tří, což by byly v zásadě ty nejhorší, což je nějak Hulk, Captain Marvel, kde ji máme? Captain Marvel, Captain Marvel. Ty vole, teď jsem ji viděl. Tady je. A to je Iron Man 3 nebo 2? Tohle je, tři, tohle je třetí Iron Man. Tohle je druhý Thor, to říč, je určitě jeden z těch nejhorších. A i potřebujeme druhýho Ironmana. Co z toho je druhý Iron Man? To je Civil War. Počkat. Počkat, počkat. Ne, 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 vezmeme to od spoda nahoru prostě. Iron Man 2 je špatný. A za mě určitě patří k těm. Jako jsou to jenom Marvel filmy, že jo? Halka nemůžeš dát do Ečka, bude zuřit. <laughs> Ale to přežiju. Bych řekl, že Hulk byl lepší než druhý Thor. Zkusíme to seřadit ještě tak. Jakože od nejlepších po nejhorší takhle za sebou ty filmy v těch jednotlivých sloupečcích. To by mohlo být dobrý. Čili Captain Marvel je asi nejlepší z nejhorších pro mě. Furt byla docela zábava ten film. Jako Hulk, když jsem ho viděl, tak mi to nevadilo dokoukat, když jsem dělal ten maraton před uh, Infinity War, ale druhý Thor, to byla fakt bída jako. To vím, že jsem si říkal, ty krávo, ten film už fakt nikdy znovu nechci vidět. A to jsem viděl jenom po druhý, ze všechno ostatní jsem viděl víckrát mám pocit. Tohle bude druhý Iron Man, OK. Druhý Iron Man je pro mě, já nevím, to druhý Iron Man je pro mě jako na úrovni Captain Marvel, mám pocit. Kvalitativně. Úplně nejhorší, jako já nevím, možná, že asi jo, ale dáme ho sem, ještě dáme ho před Captain Marvel nebo za ní, to nevím. Nevím, ale tohle jsou určitě za mě čtyři nejhorší filmy Marvelu. A řekl bych, že, no, prostě, jo, ještě počkat, ještě Ant-Man a Vasp druhý, tyjo, to mě nějaký moc nehoval. ale to je tak. Tyjo. Kde je Ant-Man a Vasp? Tady. A to už je nejspíš zase o třídu vejš, to byla docela zábava. Jo, asi jo. Asi jo. OK. Co je tohle? První Thor. První Thor a myslím, že i první Kapitán Amerika. To Black Panther. Ten pro mě byl tak hrozný, ale nebyl nějak skvělý. Nevím, asi ho dám sem k Antmanovi a Wasp. Mezi filmy, co mě úplně moc neto, ale možná ho posunu od třídu vejš. Co je tohle? To je Captain America First Avenger. To je taky celkem, to je pro mě jak asi na úrovni Black Panthera, ant a Wasp. Uh, ok, myslím, že a první tor, to si nejsem úplně to a co z to bylo nejzábavnější? To nevím, asi... Asi má Vaspy pro mě nejhorší z těch? Nevím, nejsem si tím úplně Ne. Yeah. Možná, že něco z toho bych mohl ještě přesunout do... No, uvidíme. Uvidíme, když tak to popřesunu, potom až vyplníme třídu C. C, to je podle všeho průměrná Cčko, Bčko, taky průměrný Marvelovky. OK. Průměrný Marvelovky, Doctor Strange to bude spíš Bčko, Iron Saki, druhý strážci, to ty mě moc nenadchly. Počka, třetí Ironman, hmm. Třetí Ironman, Man. To abych bych se asi hodil toho Black Panthera možná. A nevím, uvidíme. Thor Ragnarok, to je lepší B, -čko. nebo jako to je lepší průměr. Tyhle jsou ty úplně ta extra třída Marvel filmu, jo? OK. Extra třída, to Ant-Man, Ant, -Man. Ant -Man je horší průměr. Spider-Man je horší průměr. Jo, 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 to tak nějak sedí. Ale tady z toho Guardians mě bavili určitě nej... Počkej, jo, to jsou druhý Guardians. Hm, druhý Guardians nebo první Ant-Man. Asi takhle, to, to mě asi nejméně bavil ten třetí Iron Man. Hmm. Zajímavý. Ale jo, s tímhle s tím jsem asi jak nějak spokojený. S tohle to mě nejvíc asi bavil Doctor Strange, pak Iron Man, pak to kterou... jo, to je správně. To bych řekl, že je v pořádku. Čili, my se dostáváme k A a S týrum, což jsou úplně mega hardcore věci, takže to by měla být fakt extra třída, která jo, a to celkem sedí tady k těm filmům. První Avengers to je určitě Ačko. A první Guardians taky. Co z toho je lepší, těžko říct. No zdar Honzo Prochu. Řekl bych, že Avengers jsou pro mě o chloupek lepší než první Guardians? Nejsem si tím úplně jistý. To je Avengers Age of Ultron, co to tady děláte? Bčko. To nemůže může být tady v tom. Bčko? Asi jo, asi Bčko. Nejhorší z Bčka. To je spider Homecoming. ant -Man. Pů, ty to nevím. To si budu ještě trochu promyslet, to se možná dal trochu moc vysoko, nebo něco takového. Spiderman je pro tebe esko? OK. To chápu, jako tak tohle jste. Pro mě v zásadě, kromě těchhle z těch čtyř filmů, co jsou ve, v Ečku, je všechno jako 80% a víc filmy. Čili, nebo tak dejme tomu 70% a víc filmy. No, jo, 70, protože to je Kapitán Amerika, ant a vás, tyhle ty věci, to je tak jako 70 s odřenýma ušima. Ale tyhle ty, to je pro mě jako jich, to, tohle, druhý Thor, to je má je tak 50 jako. Captain Marvel, to je tak jako 60. A co je tohle, a druhý Iron Man, to je pro mě jako 60% no v zásadě, čili. Jo, no. Hm. Jako, s -tier je určitě pro mě jak to, to, co je tohle? Jo, to je jako Civil War and Game Infinity War, to jsou pro mě určitě s -tier. A Captain America týhle, takovýho, to je něco takového Ale to musím trochu přerovnat, ještě nějak s tím nejsem úplně spokojený. To Captain America Amerika, ten druhý prostě, teď jsem zapomněl, jaký to mělo podtitul. Ten si podle mě určitě zaslouží tedy strenče Ačko. Strenče je úplně vrchol Bčka, čili taký B plus skoro A, jo. Winter Soldier je Bčko. Winter Soldier. Jo, Winter Soldier. to jo, Winter Soldier, já nevím, no. Guardian a Avengers jsou v Ačko, na tom to vypadá, že se shodneme všichni, ale... Já, já jako... Já jsem asi tak... A nejspíš se mi furt líbily úplně líbila Infinity War trošku víc než Endgame, ale Endgame jsem viděl jenom dvakrát zatím. Infinity War asi čtyřikrát. <laughs> Některé části asi 250krát. Civil War, to je jako. Winter Soldier je POC. Právě, já si myslím, že Winter Soldier si zaslouží být aspoň v Ačku. Co mám pocit, jako že tady mi úplně nesedí, je Age of Ultron, Spider-Man, tohle je druhý Iron Man. To nevím, Black Panther, teda třetí Iron Man. To Black Panther, mě asi bavil víc než Iron Man. Tak jako prohodíme. Tím se Black Panther dostává do C, na méně zábavného než Spider-Man. Spider-Man, Ant-Man, druhý Guardians. To, je týhle, co to si zaslouží taky asi sem. V případě. A není to úplně nejhorší z, těchhle, z těch filmů je to z nich nejlepší. The Avengers Age of Ultrons, nebo druhý... Hele, Avengers 2 by mohlo být i C. Jo no, teď jsem to tam právě přendal. To si myslím, že jo no, že by to mohlo být asi Cčko. A zároveň si říkám, B, jak tak koukám na ty jako filmy, tak Spider-Man, Ant-Man, Guardians 2 by mohly být úplně nejhorší B. Právě si říkám, že by možná mohly být úplně nejhorší B. Jenže pro mě jsou druhý Guardians, ant a Spider-Man fakt jako docela podobně na tom. A asi i Age of Ultron. A tak jako co z, z těch filmů mě bavilo nejvíc, to bych mohl přesunout do Bčka nejspíš. Problém je, že tadyhle z těch čtyři filmy, já nevím, mi fakt přijdou úplně stejně dobrý. Black Panther. Ale jo, asi, asi mi to takhle docela sedí. Doktor Strange, jo, ten je na vrcholu třídy B, čili B v podstatě. Taky jsem pro Guardiany do B. Jako ty druhý Guardiany, kromě toho, že tam bylo pár cringe forů, což bylo i v toru Ragnarok, ten mě bavil asi víc, jako. Se první Guardiany jsou pf ale jo, ten konečný souboj. Teď, když si vybavím konečný souboj z druhých Guardianů, kde prostě byl Pac-Man a tyhle ty srajdy, tak hádám, že jo, Guardiany si zaslouží být ve třídě B. OK. Takže co? Takže nejlepší film MCU je teď kon Infinity War. Hned zatím je Endgame, hned zatím je pro mě teda Civil War. OK. Fair. Gardenech jsem ještě brečel na konci. Jo, vlastně, a na konci ten uh, Reviger, ten pohřeb, ten byl jaký úplně top shit. A jo, no, jo, no, Gardeni si zaslouží být v B. -čku. OK, jsem přesvědčen. Ačko, Avengers, první Guardians a Captain America Winter Soldier, to sedí tím B, tam jsme v tom lepším průměru, to je Strange, první Iron Man, třetí Thor, druhý Guardians. Uf, ty, jo, jo, jo. C, horší průměr, Age of Ant-Man, Spider-Man, Black Panther, OK. D, podprůměrný Marvelovky, to určitě sedí, podle mě jako na tohle to fakt sedí podprůměrná Marvelovka, jako druhý, ne, třetí Iron Man, hmm. Hmm. Třetí Iron Man by možná mohl být na, na konci C, to. Captain America jednička. Eh, ale jo. První Thor. Ant-Man a Wasp. ant a Wasp je na konci tadyhle z toho. Jako, jo. Když to bereme tak, že je to seřezený na vždycky od, nejhorší, od nejlepšího po nejhorší v té třídě. Ale jo. Myslím, že jo čili oficiální Marvel tier list. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.